Vážení televizní diváci, vítám vás u vysílání Kobeřických minut, ve kterých se vrátíme zpátky k našemu odpustu. Prodloužený víkend od 9. do 12. srpna byl ve znamení odpustu svátku patronky kostela, kterou je u nás v Kobeřicích Panna Marie na nebe vzatá. Oslavy byly zahájeny promítáním filmu s názvem Pohádky pro Emu, který se promítal v areálu hřiště tělovýchovné jednoty Sokol Kobeřice. Film se začal promítat ve večerních hodinách a byl určen pro malé i velké diváky. Snímek režiséra Rudolfa Havlíka je romantickým příběhem doby adventní, plný veselých i vážných situací spojených s nečekaným otcovstvím hlavního hrdiny. Netrpělivě očekávanou hvězdou pátečního večera byl koncert Evy Farné, která přilákala před pódium přibližně 2000 návštěvníků. Vystoupení plné známých písní, které byly průřezem její dosavadní kariéry, aktivně vtáhly diváky do koncertu. Došlo také na malé pěvecké vystoupení všech přítomných, kteří s nadšením aplaudovali po každé skladbě. Jako přídavek zazněla všemi oblíbená píseň Boky jako skříň, se kterou se s publikem rozloučila. Na závěr starosta obce poděkoval Evě Farné za její vystoupení a poblahopřál k jejím nedělním narozeninám. Po koncertu následoval noční karneval se skupinou Drive. Přilákal mnohé návštěvníky odpustu především oblíbený ohňostroj, který začal ve 22 hodin. Místní kapela Jen tak band nabídla k poslechu i k tanci známé populární skladby. Sobotní program kromě pouťových atrakcí a řady stánků odstartoval večerní koncert kapely Jen tak band, který se mohl pochlubit svým rekordním počtem 4 zpěváků na jednou. Ti zahráli a zaspívali známé taneční i poslechové skladby našich i zahraničních interpretů. Ve 22 hodin přerušil svůj koncert, aby vymezil prostor nočnímu ohňostroji. Ten byl dokreslený mystickou hudbou známého řeckého instrumentalisty a skladatele Vangelise a rozzářil noční oblohu nejrůznějšími efekty a obrazci po dobu přibližně 15 minut. Po jeho skončení pokračoval taneční karneval až do brzkých ranních hodin. Další písničku bych chtěl věnovat všem, kteří jste vůbec dneska přišli. Je to pro vás, užijte si ji. Býval jsem chudý jak kostelní myš, na půdě půdy jsem mýval svůj smíš, tak je trůvete. Řekl jsem se, ať svět vackuje tě, a tak mu to veď. Pak je dnů v létě, řekl jsem se, ať svět vackuje tě, a tak mu to veď. Když mi dát nechceš, já vezmu si sám zámek, kde lekce větresu znám. Zlato jak zlato, dolar či frank, tak
jsem šel na to do National Bank. Zlato jak zlato, dolar či frank. Tak jsem šel na to do National Bank. Jdou po mně, jdou, jdou, jdou. Každý v rohu mají fotku mou. Kdyby mě chytli, jo, byl by rink. Tma jako v pytli je to, jak jsem si. Yeah, yeah. Neděle je vždy hlavním dnem odpustu, kdy se v místním kostele slouží slavnostní mše svatá. Letos přivítali farníci rodáka z Kobeřic, novokněze Michala Slaninu, který tuto mši svatou celebroval. Odpoledne pokračovali oslavy vystoupením dechové kapely Kobeřanka, kterou vystřídal program pro děti. Ty se mohly pobavit společně s klauny Family Show. V podvečerních hodinách se návštěvníci odpustu zaposlouchali do skladeb známého písničkáře Vlasty Rédla, který shodou okolností žije v Kobeřicích u Brna. Ten se představil se svým repertoárem, ve kterém dokázal skloubit nejrůznější žánry, jako je folk, rock, big beat nebo lidová hudba. Celý program zakončila noční zábava se skupinou Pohoda. Po celou dobu odpustu bylo zajištěno bohaté a pestré občerstvení, stánky s pivem i míchanými nápoji či kvalitní kávou. Děti se značením projeli na kolotočích, tentokrát s novou adrenalinovou atrakcí, převážně pro starší děti a dospělé v podobě otáčivého kola s rotujícími koši. Poděkování patří všem pořadatelům, kteří se po celou dobu oslav starali o plynulý průběh jednotlivých akcí, se značným počtem návštěvníků, ale také ochrance či zdravotní službě. Kdyby byla Moráva, Jabor je Vídeň, dala by ti ruběnek na celý týdek, ale žije Moráva malučka, ošidila dcerečka synečka. Ale žije Moráva malučka, ošidila dcerečka synečka. Kdyby byla Morava jako sončeky, dala bych ti huběnek na čtyři měky, ale že je Morava malučka, ošidila dcerečka synečka. Ale že je Morava malučka, ošidila dcerečka synečka. A teré hranice na pěkný rovině, teče ta voděnka dolů po dědině. Je pěkná, je čistá. A po tej voděnce drobný rebe skáčou, pověstně má milá, proč tvý oči plášou. Tak smutně, žalostně.
13. srpna oslavila naše spoluobčanka paní Elfrída Homolová z ulice Nádražní své 80. narozeniny. Poblahopřát jí přišli zástupci obce. Ohlédnutí za naším odpustem v Kobeřických minutách končí a já se těším na vysílání příště. Naschledanou.